Turistika je záležitost jak sportovní, tak poznávací. Účastníci jubilejního 40. ročníku pochodu Slováckými vinohrady tak měli možnost seznámit se s místním folklorem a kulturou a také si zasportovat. Pochod vznikl v 70. letech a před 4 lety byly jeho trasy přesunuty na Podluží. Od brzkého sobotního rána tak dvě startovací místa, Hodonín a Dolní Bojanovice, vítali tisíce turistů, kteří se rozhodli pochodu zúčastnit. Dnešní akce je pochod Slováckými vinohrady, kterou pořádá Klub českých turistů Hodonín. A my de facto region Podluží a členské obce regionu Podluží, Dolní Bojanovice, Josefov, Nový Starý Podruh a Prušánky se toho účastníme. Jsme tomu rádi a region Podluží je partnerem Klubu českých turistů a této akce. Odkud jste sem přijela? Ze Slovenska. Ze Záhora, z Unína. A jak jste se o akci dozvěděla? Chodím vlakem do práce do Břeclavy, tak tamto kolegyně. Účastníte se dnes poprvé? Dneska poprvé, je to perfektné. Jakou trasou se vydáte? No tu nejdlouhší, ale já jsem tady s kamarádkama. Já jsem teda, že jdu s nima, jdu s Davem. Po kolikáté se pochodu účastníte? Poprvé, jsem tady poprvé. A odkud jste sem přijeli? Z Hlučínska. Jak jste se dozvěděli o této akci? Od Strejdy, který tady chodí každý rok, tak jsme to zkusili, pozval nás, že bychom to mohli zkusit a strašně se nám to líbí. Kterou trasu jste si vybrali? Červenou, je to, nevím, asi 14 km nějak tak, z Dolních Bojanovic, tuším. A které zážitky se vám to nejvíc líbí, co vás zaujalo? Spousta lidí, spousta nadšených lidí, kteří tady chodí. Jedním ze dvou startovacích míst byly Dolní Bojanovice, které hned na několika zastaveních ožily cymbálovou muzikou, dobrým místním jídlem, vínem a burčákem. Dříve se v Hodoníně konaly dva pochody, a to Moravskoslovenským pomezím a Hodonskou Dubravou. Toto byl třetí pochod, který se organizovaně začal dělat pro turisty. Nyní pořádáme 40. ročník. Zpočátku byly trasy vedeny z Rohatce železniční stanice do Mutěnic. Nyní jsme přesunuli pochod na Podluží se starty z Hodonína a v Dolních Bojanovicích a končíme v Nechodech u Prušánek. To byl ten důvod, proč se změnily ty trasy, proč se to přesunuli na Podluží? Chtěli jsme vyhovět jednak turistům a my měli zase něco nového a jednak i Českým drahám, protože odvoz turistů z Mutěnic byl poněkud komplikovanější. Jednalo se vlastně o Mutěnku, která nějak nestihla kapacitně ani tolik turistů večer odvést. Tady nám zastavují rychlíky Moravské Nové Vsi mimořádně, takže kyvadlovou dopravou je tam přesuneme z Nechor a nastoupí tady a mohou odjet do Brna či do Olomouce úplně v pohodě. Pochod pořádá Klub českých turistů Hodonín ve spolupráci s městem Hodonín, regionem Podluží a Českou unií sportu. Z Hodonína začínají trasy o délce 23 až 14 km a z Dolních Bojanovic o délce 15 až 6. V Dolních Bojanovicích vlastně jsou trasy zkráceny o úsek Hodonín Dolní Bojanovice. Ten prvotní úsek Hodonín Dolní Bojanovice vede Hodonskou Dobravou přes Písečný, přes Rybníky do Dolních Bojanovic ke kulturnímu domu. Dneska jsme poprvé startovali z hotelu Grand před nádražím Českých drah. Je to pěkná trasa, už jsem se díval, že stánky pro denní byly dokonce i v Hodoníně. Prošel jsem si to dneska důkladně. No a v Dolních Bojanovicích na kulturním domě ve foaje je start těchto dvou tras. Šestka vede do Josefova, ta je kratší varianta, 15 tudy. Vlastně je ta 23 z Hodonína přes Starý Podvorov. Máme tady opět dneska novinku. Dojde se tady na křižovatku k obecní hospodě a pokračuje se nikoli doleva, jak se chodívalo na Nový Podvorov, ale rovně. Projde se až na křižovatku Pusté ve směru na Čejkovice, projde se kolem staropodvorovských sklepů, kudy se dřív nechodilo, odbočí se z Pustého a dojde se k podvorovskému větráku, k větrnému mlýnu, k technické památce, kterou si turisté mohou prohlédnout. Účastnický poplatek je tam 20 korun, kdo by chtěl prohlídku s odborným komentářem a výkladem. A odsud se pokračuje do Nového Podvorova k obecnímu domu, odsud to už turisté znají, dojde se na rozhledu na Podluží, tady vidíme přímo 280 metrů nad mořem, odsud už se běhnou turisté do Vrchních Nechor a do
Vrchor, kde je cíl pochodu u vinných sklepů u Jeňoura. Chtěl bych poděkovat místním vinařům, kteří přichystali opět bohaté občerstvení jednak ve svých sklepích, jednak vidět po návratím vlastních příbytků, takže víno, burčák, likéry, všelijaké, chleba se škvarkama, guláše, vlastně všechno, co tady tradiční slovácká kuchyně nabízí. Mohou lidé si nakoupit i domů, ochutnat, samozřejmě v rozumné míře, dnes je horko, tak aby to nějak nepřecenili své možnosti a síly. Samozřejmě je nádherně, čili i procházka touto krajinou slováckou má něco do sebe. Já si myslím, že budou všichni spokojeni. V cíli potom samozřejmě dneska nabízíme ještě k prodeji mimořádnou sérii turistických známek, turistických nálepek i vlastní obce vystavují. Děkuji obcím za spolupráci, region Podluží skutečně přistupuje k pochodu a k spolupráci s naším odborem velmi důkladně a nemůžeme si na nic stěžovat. Děkuji hlavně pořadatelům z našeho turistického odboru, mám jich na trase 70, bez nich by tady toto celé nešlo. Počítáme dneska zhruba 2500 organizovaných účastníků, to jsou ti, kteří zaplatí účastnický poplatek. Další minimálně 2500 se nám tady pohybuje. Prostě bez účastnického poplatku, těm bych chtěl taky poděkovat, ale přál bych se, aby se příště napravili a aspoň třetina z nich si zase zaplatila startovné. Krásné pohledy na slováckou krajinu, obeznámení se s místními tradicemi a také vynikající víno a burčák, to jsou důvody, proč slovácké vinohrady navštěvuje rok od roku více turistů. My jsme přijeli z Třebíče. A jak jste se o tomto pochodu dozvěděli? My jsme stáli návštěvníci, už jdeme asi po čtvrté. Čím vás nejvíc zaujal? Co se vám nejvíce líbí? Ty náhledné výhledy a to okolí. Takže příště přijedete určitě zase? Určitě ještě větším počtu. Odkud jste sem přijela? Z Brna. A jak jste se dozvěděla o pochodu? No, nevím, asi... Jo, přes kamarádku, ale to už je 5 let zpátky, takže sem jezdíme od té doby vlastně každý rok. A jakou trasou se vydáváte dneska? No, 22, ale dneska 15. Takže už jsme starší, tak... Jednou z pořadatelských obcí je také členská obec regionu Podluží, Josefov, který účastníkům pochodu nabídl lahodné občerstvení a osvěžení na zastavení u vinných sklepů. Co tady u vás všechno návštěvníci mohou ochutnat? U nás můžou ochutnat červený burčák, potom máme nejvíc teda, co se jim líbí, tak je moravské mysli, to jsou škvarky, takže to nejvíc jde, kvašáky, kvašené okurky a sýry, to asi nejvíc, o co mají zájem. Co tady u hosté u vás mohou všechno ochutnat? U nás mohou především burčák, tak jak v okolních sklepech a naše asi specialita taková největší je, že manželka tady dělá marmeládu z hroznů. Máme ze dvou odrůd, z veltlínu zeleného a z červené Nitry. A to je vždycky na dračku, to je hned pryč, no, že dělá to teda celý týden se s tím, má s tím práci a jakože opravdu je dobrá, jako nazdobená a jinak jako víno, bílé, červené, trošku i nějakou slivovicu, kdyby někomu byla zima, ale což dneska teda nehrozí, takže spíš ten burčák. Tak u nás můžou ochutnat burčák, jak bílý, roséčko, samozřejmě nějaké polštění, guláš, klobásek, chleba se škvarkovou pomazánkou, anebo dobrá dlačenka. O co je největší zájem? Tak guláš byl první, který se ztratil, ten už je pryč. Obec Josefov se zapojuje tím, že vlastně prakticky poskytne to sociální zázemí těm účastníkům a prakticky už si to regulují víceméně ty vinaři sami. Je to krásná akce, spoustu lidí, vinařská turistika, takže co víc si přát, než aby lidé byli spokojeni a rádi se sem vraceli, sem na Podluží a na Horonínsko. Co účastníky ještě čeká v Nechorách na závěr akce? Tak v Nechorách samozřejmě je tam čeká občerstvení v podobě burčáku, vína, nejrůznějších pochutin a určitě jsou tam nachystány taky nějaké kapely, myslím nějaká cymbálka, nebo mám za to, že by tam měla hrát kapela starých časů, kde hraje starosta z Prušánek, takže návštěvníci se určitě vyžijí do dlouhých nebo pozdních večerních hodin a možná i rána. Nechory v odpoledních hodinách ožili davy turistů a na mnoha místech jim také nabídli prostor k odpočinutí a osvěžení. Kromě toho, že si zde turisté mohli zakoupit rozmanité suvenýry či něco k zakousnutí, mohli se také do pozdních hodin odreagovávat a odpočívat u živé muziky. No tak představte si, není o co stát, už to roztáčí, sladká nejsladší.